V muzeu Kampa je k vidění výstava sbírky první slovenské investiční skupiny. Za touto sbírkou stojí bývalý ředitel instituce Peter Vajda. Sbírka první slovenské investiční skupiny má už 25 rokov a já jsem její kurátorka. Obsahuje asi 500 diel a je to celá šírka 20. storočia s tím, že její ťažisko je na tvorbe osobností liberálních 60. rokov a na autoroch neoficiálnej slovenskej výtvarnej scény rokov 70. a 80. Výstava je řazena chronologicky a zároveň respektuje generační souvislosti a jednotlivé tendence. Expozice je rozdělena do 4 částí. Prvá místnost je věnovaná informelu a gestické malbe. Tam jsou díla autorů, kteří vlastně v soukromí ateliérov tvorili slobodně, už nevytvárali žádné figurativní kompozice, ale inklinovali k nefigurácii, jako Marian Čunderlík, Mária Bartusová, Rudolf Fila. Druhá z místností je věnovaná autorům, kteří byli okouzlení novým realismem. To je pařížská obdoba pop artu. S tím, že je tam ještě i kolekcia díl Vladimíra Popoviča, ktorý pracoval skôr s takou svojou osobnou mytológiou, ale tiež pop-artným spôsobom, teda používa tie obžetruvé, teda tie nájdené predmety, veľmi rád koláže. Tretia miestnosť je venovaná geometrii, konštruktivizmu. To sú autori, ktorí podľahli čaru tejto askézy, dalo by sa povedať, ale vytvorili každý svoju vlastnú individuálnu poetiku. A poslední, čtvrtá místnost je věnovaná konceptuální a postkonceptuální tvorbě. Mezi vystavenými slovenskými autory najdeme i řadu těch, co prorazili ve světě. Po revoluci najme Julius Koller, ktorý je prezentovaný aj v Tate Modern v stálej expozícii. Část sbírky první slovenské investiční skupiny můžete v muzeu Kampa obdivovat až do posledního zářijového dne.